pokud ten řidič v tom období dvou let od získání řidičského oprávnění spáchá některý z těch nejzávažnějších přestupků, Bodovaných šesti body, nebo dokonce ten, který už spadá do kategorie trestného činu, anebo přímo míří k odebrání řidičského Aha. oprávnění, tak se musí do tří měsíců dostavit. Dali jsme tam i tuhle lhůtu, aby to nebyla rychlá smrt, ale aby to opravdu jako byla příležitost. Musí se vrátit do autoškoly, absolvovat školení začínajícího řidiče. Psychologi to míří. Psychotesty tam nejsou, ne? je tam školení začínajícího řidiče, není tam na konci toho školení test nebo nějaká superskouška, ale jde opravdu o to, aby se ten dotyčný vrátil zpátky do provozu s doprovodem toho kantora uh -huh. a ten ho mohl upozornit na jeho rizikové chování a říct mu, hele, neblázni, nechovej se jako magor, ale začni jezdit tak, aby si neohrožoval ostatní. A tohle je vlastně hrozně důležitá věc, když v takové situaci dorazí zpátky